Sušenka TV se vydala do jedné z malých vesniček na Sušicku zjistit, jak to tady funguje, jak žijí místní obyvatelé a co všechno musí dělat, o co se musí starat. Zeptáme se jedné z obyvatelek. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. No. Takže já bych se vás chtěla zeptat, jak probíhá váš den? Jak to tady funguje? Povězte nám stručně, jak to probíhá od rána do večera. Dobře. Takže ráno vstanete, že jo, v 5:30, 7 nejpozději, že jako to je úplně, ale to pak musíte makat. To musíte makat. No, vstanete, nakrmíte zvířata, krávy, koně, jo. No. Pak prostě jdete podle možnosti, jo, podle možnosti do lesa, na dřevo, že jo, řezat, na zimu nějaký, podle možností v létě jdeme sec trávu a podobně, jo, je to fakt záhul, jako, tady si musí makat, jako, fakt si neodpočinete. Prostě večer maximálně nějakou tu dechovečku si můžete teda pustit, jo, ale to je jenom to, jo, můžete se najíst, pohoda a pak zpátky do práce. Noci nakrmíte zvířata a jdete spát někdy prostě strašně pozdě, jo. Stanete v 5:30, je to záhul, no. Říkám vám, že to je docela fakt záhul. Aha, děkuji vám. To je velice zajímavé, velice zajímavé. Vidím, že tady máte spoustu kačiček. Tak, další otázku bych měla například tohle. Vidím ty kočky. Jaká tedy máte všechna zvířata? Jak je krmíte, jak často je krmíte a co jim musíte všechno věnovat? Jak to tady vlastně celé chodí? No, řekněte nám. No, takže vlastně máme tady ty kočky, že jo, vidíte, máme 4, máme krávy, jo. Koně taky nějaký, že jo, máme 25 koní, 4 kočky, asi tuším, nějakého psa tady máme. Je to docela takový, jako máme toho dost, opravdu. Máme toho dost a krmíme furt, že jo, pohoda. Jako je to docela takový, ale my je máme rádi, no jasně, že máme rádi, naše malý zvířátka, takže nám to nevadí. Vůbec ne, naopak. To je velice zajímavé. A co nám ještě povíte? Tak tady o vaší vesnici. A tak jako všechno kolem. Ještě nám něco řeknete? Tak co bych vám mohla povědět, no. Je to tady jako docela těžký, jo, prostě je to záhul, jako to jsem vám říkala, je to záhul. Víc vám toho říct nemůžu, je to záhul, fakt, záhul, pojďte si to zkusit. Tady mám kopu dřeva, potřebuju nanosit něco domů, jo, na záto prostě. A je to fakt docela jako záhul, takže prostě, teď potřebuji nanosit dřevo, aby bylo čím topit, aby nám nebyla zima, máme 15 stupňů, jako pora. No dobře. Já jdu pomáhat se dřevem a to bylo všechno od Sušenka TV. Naschledanou.